jsem řekl? No já jen... No, když je tomu tak, tak běž. Počkat, dva jděte s ním. Hele, tak já jako nevím, že chodíš panu králi na nezralý jabka a ty jako nevíš, že jsem mu vnikl do zahrady, jo? Tak pusť. Ne. Au. Ukáž. Au. To jsem nechtěla. Au. Ty simulante, tam nesmíš. To se řekne. Jen já vím, jak je líbě znát, tak nebláznu. A pelíňku odporný letvar připravuje a za pivo ho vydává. Každého takového šibala na hrdle strestati dáti. Kokoška! Ať mluví kokoška! My chceme kokošku! Kokoška! Dál bude číst nejvyšší královský obveselovatel Kokoška z Kokořína. Hra? Už to člověku leze z krku. Pořád se umlátím o zem. Jak se tomu může náš král pořád smát? To nevím. Ale víš. Králi! Králi! Kde je princ? Obhořel. Vážně? Jaké to pochyby o pravdivosti slov krále? Ach ne, já si to není nic vážného. Nebojte se, já už vykvíru. Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, ale tu mám amatérsky chudou. Ale když mě paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat i s nudou. Samým blahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju, protože já miluju. A miluju a miluju a miluju a miluju a miluju a maluju a miluju a maluju. Dobře, já to přemaluju. Jo, budu potřebovat trávovou a pompéřskou červenou. Oui. A kdyby neměli, tak cinovou mělku. Oui. A špagát na linkování. A pravítko delší. Já nemám na vtipy paměť. Tady tam, tady ven. Nepovídej. Jestli pak víte, proč má pan král na zámku tolika stráží? Nevíte? No protože by nemohl být ukradený. Dobrý, co? 25. Co? Kdybych věděl, co jsi začal, tak bych ani Hej, nepsal. krčmáři, to se musí oslavit. Vyvalte sudy. Valte sudy, vyvalte sudy piva. Valte sudy, vyvalte sudy piva. To přece říkal, že si princi nikdy nevezme. Komu? No komu? Trhanovi, proto dělá smutnou princeznu, aby si ho mohla vzít. Koho? No prince ne. Na toho má vztek. Dobré, slyšíte? Slyším, přepínám.
Odteď stojíme každý na jiné straně fronty, jasné? Jasné, rozumím, řekni nám míru zdar. Smar! Smart. Co budete dělat, když si postavíme hlavu my a řekneme ne? No, co byste dělali? Chceš to vědět? Vážně? Nejsou ti dva blázni? No prosím, my máme čas. To je ta dnešní mládež. Za Galicia rozumu to nemá. Vidět, že jsi nikdy nebyl v kriminále. Co kdyby někdo podplatil žalářníka? Přijdu o místo. Jak si to s touhle inteligencí mohl dotáhnout na kata? Chápeš vůbec, do jaké šlamastiky jsem se dostal? To nevím. Tak jsem svou mladou nerozvážnou hlavu prohrál. Rozesmál jsi mě, ani o tom nevíš. No tak to ovšem podstatně mění situaci. V tom případě jsem vyhrál půl království a celou princeznu. Okamžitě mě pusť. Nemyslí si, že ti někdy odpustím takhle mě tahat za nos. Hejáka, čemu tady dělám smutnou princeznu a pán se přitom královsky baví, jak ho miluju. Já tě tak nenávidím. Helenko, počkej miláčku. Přijďte menší než já. O takovýhle kus. A to jste neviděla dřív? Když on chvíli nepostojí. Zkrátka, vezmeš se a pasta. A nevemu a nevemu. Komoška, korunu! Na hlavě. Ale tu ne. Korunovační. Proč si nenezneš podpatky, tati?